Zdravím lidi, já vás vítám. A já jsem Idos a já vás vítám u nového videjka z Minecraftu a vítám vás u takového... No prostě vás vítám u Minecraftu na serveru, kterým nevím jak se jmenuje. A jsem tu s mýma dvěma hostama, který se mnou budou hodně často natáčet. Možná, že jestli se nějak skvěle dohodneme, takže to bude dobré. Takže můj první kamarád, jsme kamarádi od dětství jinak, Forest. Tady běhá. A druhý můj kamarád je, a jak se jmenuješ? Já ti řeknu Xilix a ty se jmenuješ jinak, OK? Takže no. Můj druhý kamarád je Xilix. Ahoj. Takže, co to je za server? Je to server, prostě server. Prostě obyč český server, prostě. Když tu někoho zabijete v PvPčku, nebo tak někde, kde ho zabijete, prostě to je jedno, kde ho zabijete, dostanete jeho hlavu a ty se pak stíte a můžete si někde vykládat. Takže já vám ukážu náš home, myslím, že jako je pěkný. Takže tohle je můj pokoj, mám tu nějaký hlavy, i svoju. Kouknem se na nějaký věci, no. Nic moc, nějaký věc mám taky na sobě, ale sílu ohně, což je super. Pak jdem se kouknout dál. Tady je ve výstavě pyramida na pro beacon. Tady je sklad, který dělá Xilix. Super, fakt super. Pak tady se připravuje na sníh farma, pak se tu připravuje, tady už je, jsou farmy na farma na obilí a farma na melony. Pak výtah, to bude nahoru. My chceme ale dolů, to. A to je asi tak vše, jako. My tu takhle spolu hrajeme, na tomhle, jmenuje se, ten server se jmenuje Czechcraft, jo. Kdybyste, tak se koukněte na jeho originální stránky a takhle, kde můžete toto. Víte co. Se kouknu na IPinu, jo, ještě vám ukážu. Toho. Jak se jmenuješ? já si nepamatuju vaše jména. Ty se jmenuješ... No, já jsem zvyklý na vaše starý jména. Jakže? A ne ty, Dežo. A Saras, já? Ne, ten druhý Dežo. Kubo, jak se jmenuješ? Vole. Ty se jmenuješ Vole? Forest. Aha, jo, Forest. Omlouvám se, protože já si jich... My hrajeme spoustu serverech. Já si nemůžu pamatovat jejich jména prostě. Vole, co vole? No seš vůl, no. Takže vítám vás tady vůl. A takhle my tu prostě hrajeme. Jsou tu PvP areny, jsou tu různé warpy a takhle. Právě se snažíme zbavit nějakou holku, ale moc se nám to nedaří. My se to snažíme tady s... Tak jak se jmenuješ? Vole! Jo, už vím, počkej, já tě najdu. No. Tak možná ne, no. Ty se jmenuješ... Počkej, já si vzpomenu. Ty se jmenuješ... Já to vím. Počkej. Já nevím, jak se jmenuješ, to je jedno. No prostě se nějak jmenuješ. Ne, takhle, už vím, jak se jmenuješ. Vole, nemenuji. Ty se jmenuješ Forest. Takže, vlastně... omlouvám se. Bude vlog s Forestem a tady... S Romanem, myslím, já vám budu říkat jménama, s Jakubem a s Forestem, teda. S Jakubem a Romanem. Ano, furt jako jo, tak je. Budou videjka a co dál, co dodat, no prostě bude vlog. Myslím, no, že vlog bude příští týden v pondělí a nejsem si jistý, možná v úterý, nevím přesně, nevím. Buď v pondělí nebo v úterý bude vlog. Kde k tomu budou informace spojen k tomu vlogu a takhle. Takže máte se na co těšit, 100% se těšte na příští pondělí. Bude tady vlog se mnou, s Jakubem a s Romanem.
No ale počkej, teď my jsme měli natočit ještě teď my dva. To neřeš. Jak jsme měli, jo ten vlog. To neřeš, buď bude, dámy a pánové, prostě bude buď můj vlog, prostě budou vlog, buď budou dva vlogy se mnou a s Jakubem a pak s Jakubem a s Romanem a se mnou, anebo bude vlog jen jeden s Jakubem a s Romanem, ale spíš budou ty dva, protože my s Jakubem se ještě chystáme na vlog zítra. No. Zítra by to šlo? Jo, zítra uděláme to, až půjdeme na trénink. U tebe to budeme natáčet, ne? U mě? Ne, to ne, to když tak ten společný, ale až půjdeme na trénink, tak bychom mohli udělat ten společný vlog. Teda ten dvojitý vlog. Venku, víš? No, venku. No a tam, až půjdeme na fotbal, víš? No, tam... teď jo. To je dobrý nápad, takže OK, takže my ještě, co uděláme? Já si portnu na tebe. Jak se jmenuješ? F něco. Vole se jmenuji. OK, Forest. Vole se jmenuji, říkám. Čau, vole. OK, takže já mu budu říkat vole od dneška. No, ale je tu Nelia, rychle do ní, je přede mnou. Tak a my jdeme. Právě se tu snažíme zbavit holky, ale fakt moc nám to nejde, jako vidíte, že... Ty s tím tvojím fouskem. Jo, vole. Já mám takový blbej skin, no. Trochu blbej, jako. Ale oni tam ty fousy jsou přidělaný tím. Ta Lolita je pěkná, dvojka. Jinak doopravdicky ženský máme jen já a Roman. No určitě, já taky, víš. Ty máš doopravdickou holku? A ještě jsem, o tady je to luxusní. Ty vole, já jdu k tyči. Ty vole, to bude luxusní. Ještě tu hraje k tomu hudba, ty vole, pojď se kouknout. To je úplně luxusní tady u ty tyče. Ještě si tu zaskáču, kdo mě chce, tak, super. A Džuzna! Tady je asi šukací Džuzna, jestli jako... No, tohle ten díl je prostě pro mladší diváky, kteří se na mě dívají. Ty jsi čerknul Jakubovi hlavu? Ne, nečerkuj mi, nebo ty zabiju ty, majhle. Já bych to neříkal, on tě vykopne s resky a máš potom. Ne, nečerkuj. Pojď jdem si zabojovat. Pojď na spavn. Kubo, pojď na spavn, jdem bojovat. Nebá. Kubo, pojdem na spavn, jdem bojovat. Okay. Bude prča, ukážím divákům, jak se tu bojuje, pojď. Yeah. Pojď na spavn, vem si třeba luk. Ty balíč? Zbal na Eliu. Pojdem, jdem. Počkej, já jsem si viděl. Ježiš, já bys to shiftu láknul kvěčku. Já jsem se tam... Jo, to má prča, prej takový. A dal jsem mi torčku. Dámy a pánové, to byla prča nejlepší. Víte, jak nejlíp přijdete k věcím, když se vám splete Q a V. Prostě nějaký chlapík šel a prostě chtěl jít jako rovně. A místo toho já jsem stál před ním, teda Jakub stál před ním, a on mu házel věci místo, aby šel do něj, což teda bylo epic. On byl super look, takže to bylo epické. A my, jdeš teda bojovat na ten spawn? Tak pojdem na ně, jdem do ně. Jakové mám jí zabít? Je ta nějaká pěkná pro mě? Jo, krásná, úplně. Tak dělej port. Jo, ona má můj torčku. Tady krásná smětanka. Takže všichni, kdo je prostě mladší 18 let, teď se nedívejte. Sakra, pojď sem. Ne, ona zdrhá! Sakra, s tím jsou F5 se špatně běhá. Nezdrháš mi, nezdrhneš mi, Ne, jdem bojovat. To je moc velká nuda. Smětanka ta strana. Oh, jdem bojovat, pojď. Já jdu bojovat s F5, to bude větší prdel. Pojď do mě, pojď, ne, sráča. To jsi ty? Jo, dobrý. Jo, vunde. Jdeš do arény? Já jdu do arény, pojď. Pojď mi pomoct. Jsi zapálil? Ty vole, on někdo po mně stříší pomal.
On jí zabil. Ty hajzle! Můj Julku nepůjdeš zabijet. No, okej, okay, nevadí. Tu nějaký kokot střílí šípy. Omlouvám se, jestli teď bude sprosté video, ale prostě to musíte prominout jednou za čas. Prostě hod ten vlog taky možná bude sprostej, takže to neřešte. No ne, tak asi to ukončíme. Ne. To je moc krátký, to je asi tak 11 minut. Možná ani ne. No ještě, aha, jo, takže ladies and gentlemen, ukončíme tento díl. Můžete se těšit na zítřejší vlog, jestli teda vyjde, jestli... No, zítra, dámy a pánové, já vám to řeknu takhle, zítra ho natočíme, ve středu vyjde, takže dneska je pondělí, ve středu by měl vyjít vlog. By měl vyjít vlog o tom, jak my jdeme na trénink a jak jsme totálně zhulen a takhle. Aha, OK. Takže prostě uvidíme se při dalším vlogu. Teda u vlogu, ty vole. A u vlogu. No prostě u vlogu se uvidíme. Takže se nemáte na co těšit. Takže loučí se s vámi Roman. Romane? Loučí se s náma? No tak ahoj. OK, tak ahoj. A loučí se s vámi Jakub? OK, loučí se s váma i Jakub. A čau. Taky se s váma loučím já. No čau, tak se mějte. A ještě já nezapomeňte. Jo, ty se louč. Ty se louč po druhý. Ty se louč po druhý. Ahoj. Čau, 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 čau. No tak prostě se mějte a nezapomeňte. Mějte se fanfárově.